střelce, nejsem jenom letos, moc těch gólů nedávám a samozřejmě jsem rád, že to tam padlo. Zavřel jsem oči a jsem rád, že to pomohlo k výhře a chtěl bych ten gól dát tátovi nebo věnovat tátovi, který teďka má jiný starosti, ale určitě to sledoval a jsem rád, že to padlo, že jsme vyhráli. No, my jsme tak nějak tušili, co budou hrát, oni se nikam moc netlačili, čekali na naše chyby a vyráželi do breaků, takže to bylo dost těžké se tam prosadit. Fungovala docela střelba z vrchu, ačkoliv jsme ji úplně nepraktikovali asi tolik, kolik bychom měli, tak fungovalo to vrátce na beky a střílet do toho ohně. Něco z toho snad i padlo, takže to byl takový recept. No. Báli jsme se, teda já jsem se hlavně bál po tom fatálu tady za brankou, když jsem namazal hrozně na snižující gól a vlastně, já nevím, 15 minut dokonce to bylo o gól, tak to smrdělo jakoby nějakým závěrem. Oni se furt drželi, naštěstí jsme to zvládli, takže jsem rád, že tak dopadlo. Jako já si myslím, že jsme zase to naše střelecké trápení, prostě to se pořád sama veze, jo, takže prostě už nevím, už si nevíme rady, no. Tak bylo to nahoru dolů, jako myslím si, že to bylo to slušný florbal, ale prostě nevím, čím to je. No, jako já si myslím, že jsme více v tempu, jo, takže nám se hraje líp na ty dvě liny, jo, někdy. Jako někdy to je horší, ale někdy je to i lepší pro nás, protože spíme třeba, jo, první dvě třetiny. Takže radši zahrajeme ty dvě třetiny lépe a ta třetí už je taková pomalejší.